zde je. Slavík ale chybuje a tady je v úniku. Bambula, je to gól 2-2. Foltán zariskoval a po vzoru Dominika Haška se tam vrhnul pod nohy najíždějícího útočníka. Ale Bambula potvrdil, že to je jeden z nejrychlejších hráčů, které má k dispozici kouč Režnár. A v oslabení. Toho je chybka Marka Slavíka, to se stane. Ale tady to Foltán nevyhodnotil dobře. Bambula mu pak udělal relativně snadnou kličku a posléze už to vypadalo jako připadalo.